Čau, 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 chat. Dařinku, vydržte, zapínám zase kameru. Každopádně já zdravím trošičku dřív, než bylo plánováno. Každopádně to vám určitě nevadí, většině z vás. Tak. Oj, ta krajta, to se tady nechci. Ukazovat moji krásnou kameru. Tak. Dneska to mám trošku rozhašený, protože jsem samozřejmě natáčel videa, tak. Čau, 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 už. To valí. Valí. Čauky Candy, čauky všichni tady. Děkuju moc, že jste došli. Doufám, že se slyšíme, vidíme a tak dále. Hele, dneska si dáme ten Once Human. Zítra nám vychází No Rest for the Wicked, takže to budeme hrát, až se nás, z nás bude kouřit. Ale zatím ještě mi neposlali klíč. A měli by ho poslat zítra, i kdyby ho neposlali, tak to stejně koupím, ale jde o to, že oni nemají předběžný přístup pro nikoho, ani pro streamery, takže to začne v 18.00, tudíž to znamená, že budeme hrát od večera zítra. Se na to moc těším, v pátek možná taky, ale trošku později, protože musím jít s ženou na randíčko, takže třeba takových jako 6-7 zase, nebo něco takového. Tak, a jinak zdravím Kendiáka, zdravím Bartíka, Deku, Dušanovi, Kracekovi za panouše, díky moc. Čau, čau, čauky Kendi, sedu dneska ako si skoro. Jo, je to dřív, protože mě trošku plní hlava, tak jsem si říkal, že radši budu s tím streamovat, dokud ještě se to dá, a potom, kdyby to bylo blbý, tak bych skončil dřív. Mám to krásně rozjetý Fallout 4, čekám, kamera, zvuk, OK, děkuju moc. Fallout 4 rozjetá, tak to je nejlepší. Chtěl bych si ho dát na streamu, až se trošku uklidní duben, květen. Teďka tam totiž bude hodně her, tak třeba někdy před 18. květnem, než vyjde sezóna 4 na Diablo, tak bychom si dali nějaký Fallout. Buď to 4, nebo 76, nebo New Vegas. Asi vás nechám odhlasovat a dali bychom si na streamu. Každopádně, my dneska budeme hrát s klukama, budeme hrát s Tomem a s Hemim, zatím je nebudu zapínat na stream, protože se stejně musíme potkat, oni to teďka zapli. Měli bychom mít taky klíče do bety pro vás, už jsem je dostal, jenomže ty klíče nefungujou. Fungovaly 4 první klíče, které tam byly v tom seznamu, já jsem jich dostal 15 a těch zbylých 11 nefunguje. Už mi psali lidi, že jim to nejde aktivovat, takže bohužel, já jsem to už reportnul, takže by to mělo se vyřešit během dne, dvou doufám. Takže věřím tomu, že to pro vás budu mít ty klíče, takže pokud mi někdo z vás napíše na Discord, dával jsem to přednostně samozřejmě členům, ale bohužel ani těm to nedopadlo a nějaký 3 klíče jsou asi zabraný. Každopádně i to nám nechává zhruba nějakých třeba 7 klíčů ještě otevřených pro ostatní. Kdyby někdo chtěl, napište mi na Discord, já se pokusím, ale budu to dělat režimem, kdo dřív přijde, ten dřív mele, takže je možný, že nevíde na všechny. Hozebe, děkuju ti moc, kámo, za panoše, děkuju, děkuju, toho si moc vážím. Užij si nějaké nové videjka s předstihem a pár videjek navíc, co tam je. Ako ti blbne mikrofon, OK. Občas šumane srozumitelný hlas, jo, tak hele, já teďka vypojím mikrofon, on chvilku nepůjde a pak ho zapojím, jo. Mě. Haló? Už to jede? Mělo by snad. Já mám totiž externí zvukovku a ona občas blbne na Windowsu, protože Windows prostě je Windows, jo. Když tak mi řekněte, jestli mě slyšíte všechno v cajku. Nevím, co to bylo za hlas. Zatěl pohoda. Jo, to seš ty. Je mi šíp. Zkusíme se dát do nějaký party, gildy, nebo něco podobného. Mě to načet. Když tady v té hře bude gilda, tak bych jí moc rád hrál. Včera jsem totiž viděl video chat, kde byl Koch Carnage, docela dobrý jako streamer zahraniční, který přímo ukazoval informace od vývojářů téhle hry a hodně lidí se bojí toho, že tato hra bude pay to win. Ale, oni přímo napsali na Twitter, že i přesto, že jsou pod NetEasem, který právě hodně dělá ty brikule,
Tak, prej by NetEase musel vyházet všechny, protože oni tam nechcou mít žádný pay to win. Takže by to prej údajně mělo být úplně free a neměl by tam být ani Battle Pass anebo něco podobného. Měl by tam být jenom skiny. Jenom skiny, jakoby dobrovolná podpora. Což je teda mega dobrý. Každopádně, já jdu najít nějaký ten social. Tady musí být někde nějaký social chat. Jo, pod escapem. Jo. Escape. Tak, a teďka počkej. Friend. To jsme už včera nějak řešili, tady se někde přidávalo kontakty. Jak se jmenuje, Žemiku? No, jak se jmenuješ asi ve hře, no. Mám pocit. Tahle hra vypadá zajímavá, docela rád bych to zkusil. Jakož jsem teď přišel, tak jsem nestihl slyšet celou větu. Jakže se mohu dostat ke klíči? Jo, já se podívám, co kámoš mi posílá to jméno jenom. Hele, je to úplně jednoduchý, Hozebe. Můžeš se k tomu dostat snadno, napíš mi na můj Discord. Máme tady Discord, takže když napíšeš vykřičník Discord, tak se ti tam udělá... Jo. Tak se ti tam udělá odkaz. A poslal jsem ti to, Lukáši, máš tam invite. Jenis jen World 2 Phantom. To znamená sakra. A já ti tam potom pošlu klidně ten kód. Říkám, budu to dělat, kdo dřív přijde, ten dřív mele, takže vzhledem k tomu, že jsme napsali jeden mezi prvníma, tak ti ho pošlu snad, ale bohužel teďka v této chvíli oni mi poslali 15 klíčů. První 4 klíče fungovaly, ty jsem poslal přednostně svým kamarádům kvůli streamu. Jeden klíč fungoval jednomu divákovi, co jsem ho poslal už přes YouTube. A těch zbylých 11 mi nahlásili ostatní, který jsem už tak nějak jako rozdával a zkoušel, že jim nešli. Takže teďka máme problém, já jsem to nahlašoval té společnosti, že mi těch 11 klíčů dalších nejde. Oni by mi je měli snad během 2 dnů, doufám, jako hodit. Takže pokud mi je hodí, tak vám je rozdám. Ale zatím je nemám, protože prostě nefungují. Jo. Každopádně... Založit Hive? Dobře, zakládáme Hive. Kde ho založím? Social, no. Friends. Ten úplně slepej chat. No, dám escape. Jsem v escapeu, co dál? Social. Jo, tady, aha. Hive. Jasný. Create Hive. OK. Tak tohle je ta gilda chat, tak jsou tady gildy. Takže, jak se jmenujeme? Glorian. Ne, nevejde se tam N. Ale Gloria je taky v pohodě, ne chat? Gloria bych řekl, že je celkem jako... Lídečku. Create. Výborně. Recruit member. Na záčku. Náš haj se jmenuje Gloria. Jenom Gloria. Nevešlo se tam N. Mezera Gloria. Click and team up. Victoria.cz created. Dobrý, tak to takhle nefunguje. Team. Yes, ano, máš tam pozvánku. Čauky Sabrely, čau. Hele, bohužel čekám na klíče Sabrely, nemám teďka žádný funkční. To, co streamujem. Hraví, jde. Request na Hive.
jsem nasáčkoval, pokud se k tomu nedostanu, tak se nic nestane. Hra vyjde tak čeká, tak či tak, zítra budu mít dost práce. Přesně tak, hele, já dneska streamuju tohle, dokud máme čas. A přesně plánu No Rest for the Wicked. To tady budeme streamovat úplně jako do zbláznění, budeme dělat samozřejmě spoustu návodů, tutoriálů. Zítra od 18.00 bude stream na No Rest, v pátek bude stream, o víkendu budou snad už nějaký první videa, uvidíme. A příští týden budou reakce, budou tutoriály, takže na to se hodně těším. Ale v mezičase si velice rád zahraju tuto hru, protože mě opravdu baví. Jo. Tak a request, ale nevíš, kde ho vidím, Lukáši? Nahoře je mail. Mailu nic nemám. Karle Dragonhorde, nějaká horda. And invite to Hive Invitation. A? Hive Invitation. Tak a ještě dáme Team Invitation. To taky. Můžu si k tobě i napsat poznámku normálně. Jump notes. Tak, čauky Sara Kirma, ahoj, ahoj. Čauky Marťo, nazdar. Čauky Gabe, ahoj, ahoj. Čauky Vadoucí. Kdy má... Kdy to má vyjít, tohleto? Tohleto má vyjít někdy třetí kvartál 2024, takže předpokládám, že to bude někdy tak srpen třeba. A co se týká No Rest for the Wicked, tak to bude v 18.00 zítra, no, jak píše Marťa. Budeme tady streamovat zítra, budeme tady hrát společně, no společně úplně ne, protože to je single player zatím, ale chápete, budeme si dělat první dojmy, první reakce a tak dále. A tak zkus přijít ke mně, vidíš můj domeček? Nebo vidíme se na mapě třeba? Jo, a jak píše Marťa, bude to Early Access, přesně tak. Bude to Early Access, takže tam bude jenom jakoby kousíček kampaně v tom No Rest for the Wickedu. Jakoby první kapitole, jak oni to nazývají. A... No, a nebude tam mulťák, no zatím. Vychází v 6 večer, ano, ano, 6 večer. Bohužel nebudu to mít dřív, ale to nikdo. Nikdo by to neměl mít dřív jak v 18. Neměl by tam být předběžný přístup pro žádné streamery. Aspoň podle toho, co jsem četl na Twitch, na tom, na Twitteru. Takže tak. A ty jsi ta dvojka na mapě, to asi nebudeš ty, ne? Jsi na Daytona Wetlands nad vysílačem, počkej, Teleportation Tower, jak kdyby? Tak to budeš ty, tak počkej, tak já to tam taky nemám ještě. Jo, zkusím vás pozvat. Mají tu tým. Měl bys to tam, jo, nedokončil si tutoriál, Tome. Tak. Já si tady chat hodím motorec, dojedu za kámošem. Ještě, že mám raní, tak to jo. Tak to proskoumím, já to pak založím klidně, ten hive. Ale ještě tady to Rium si můžeme založit a mít vlastní jakoby baráček, víš, společnej. Kdybychom mohli jakoby mít jednu bejsku velkou. Tu jsme jasnou koupíš, stáhneš, zapneš, přesně tak, přesně tak. Mělo by to být takhle, jak píše Marťa. Je možný, že já to dostanu zdarma, na což vás samozřejmě upozorním, ale nemění to nic na tom, jak k tomu budu přistupovat. Samozřejmě to nejsou jakoby placený recenze, jenom to je jako, že my streameři občas dostaneme něco zdarma, ale už to můžeme zhodnotit, jak chceme. Ale uvidíme, uvidíme, zažádal jsem si o klíč, nevím. Zatím mi nenapsali, takže... Je možný, že budu mít kulový zase, jako vždy.
Jinak čet, dneska jsme na PvP serveru. A už jsou tady jakože PvP akce a tak dále, takže tady na tom serveru už to možná bude občas někde drsný. Občas se nenačtou textury, jo, pohoda. Budeš streamovat CT Outlaws? Vůbec nevím, co to je, člověče, popravdě. Myslím, že na nějaký server skončím na kotka. Jasně, jasně, Hozobe, hele, děkuji ti moc, kámo, že jsi přišel, že jsi hnedka nahodil panoše. Moc si toho vážím a těším se, až někdy přijdeš. Čau, čau. Už si dostal na hubu. Dostal, dostal. Mám tyhle dva zlevy umělý. A najednou. Star Wars Outlaws. No, tak to, člověče, jsem vůbec nevěděl, že má být. A to, jakože musím se na to podívat, co to je. Popravdě. Popravdě se musím mrknout. Jo, ty jsi myslel na tom. Na serveru. Tak to jsem nedostal. Na serveru jsem nedostal. Tady ještě ne, protože já si myslím, že my jsme furt v té jakoby zóně pro nováčky, takže tady to ještě nehrozí. Tak moc. To je hrozný moped. Já nemám zatím vylevlený to. Nemám zatím vylevlený ježdění. Pojď. To nějak... No. Tam dostal k tomu vysílači, Lukáši. Já už to vidím tady. Ne? A to je hodně specifický ten vysílač. Jak říkal, že seš u něj. Kejte chat, mám hlad prej. Dáme si jídlo. Dáme si pití. Jako musím říct, že tato hra se mi fakt líbí v tom, jak kombinuje ty prvky toho survivalu a ty prvky toho MMORPG a tak dále. Čauky, Zdeňu, už jim názdár. Ale jak se jako... Tohle asi nebude ta cesta, nebo jo? Tady píšou lidi. Enjoy the view, there is no way to climb up there. Aha, takže tady jsme špatně. Tohle je super, že tady hráči můžou nechávat vzkazy pro vás, kteří v tom MMOčku, abyste prostě nestráceli třeba někde čas, že jo? Asi. Náže tudy chat? Víma? Ahoj čete, prosím, zanechte like. Ano, přesně tak, Kortala, děkuju ti moc, kámo. Hele, Lukáši, jdu směrem k tobě. Portím, teda portím, plachtím. Ještě, že tady mám takové vzorné ty upozorňovače. Děkuju ti moc, Kortale. Strašně se mně líbí na tom Twitchi ta interakce s tím chatem, že se tam člověk může dechat spoustu jako věcí s těma botama, víš, jakože udělat si tam ty různý interakční prvky, to mě štve, že na tom YouTube vůbec jako není možný udělat. Že tady nemáme nějaký, nevím, interakce, že by prostě ten chat uměl reagovat na zprávy, co píšete a na základě toho by se do toho streamu pouštěli třeba nějaký upozornění nebo nějaký ty zabody, jak tam mají a takhle. Streamuješ tady na Twitch? No právě že ne streamuju. Ale to asi nejseš ty, Lukáši, ta dvojka. Já tady jsem a tady nejseš. Ne, to vypadá, jak kdyby to bylo on, ale jakože jestli není jakoby v jiným layeru, jak kdyby, jestli není prostě v jiným, víš, na stejném serveru, ale v jiném světě, no, jak kdyby. Nevím, no, chat, na tom Twitchi nestreamuju, protože tam jsem vlastně začal a tam mě nikdo vůbec nesledoval nikdy, tak jsem se na to vykašlal a začal jsem streamovat tady a tady to bylo dobrý. Ale není tady ta interakce, no. To mě mrzí.
Počkej, já tě vidím. Já tě vidím, jak se hýbeš. Drž na té silnici, drž po silnici teď, ne? No, tak teďka jdeš do kopce, jak kdyby. No, tak vydrž, tak počkej, to musí někde jít, já dám F-ko. No. Tak. Tam usílače, no. Jsem se netrfil ani jednou. Teleportéru za vysílačem. Co seš ty? Za hnusáka. Naschledanou. No, jsem u toho vysílače. Nebo u toho teleportéru, tak. Jo, change to another world. Ano. Aha, takže u toho... Tady se můžeme chat přepínat, takže když jsme v partě... A pětku na butterfly, jo? Dobře. Tak pětka. Jsem tam. A vidím tě. Vidím tě. Vidíte? Tohle to je Jenis. To je ten z toho televizeček. Akorát, že vůbec. Vodu mám, no. Takže počkat, tak. Jak to myslíš na Twitchi lepší interakce? No, jakože tam máš prostě třeba ty body, že prostě ty můžeš těm divákům dávat něco za to, že se koukají, a oni potom mají ty body, se kterýma můžeš jako nějak interagovat, že jim třeba můžeš dát, hele, když prostě kliknu na nějaký tlačítko, tak třeba na tom streamu se něco stane, že prostě ten stream třeba zamrzne, tak jak to má udělat třeba korporace. To prostě je úplně jako bombastický, víš, že oni si prostě můžou za ty body vybírat nějaký takovýhle jako srandičky, ale ten stream jako strašně oživne, víš, jakože je tam nějaký humor v tom a takhle. To tady na YouTube nejde udělat, víš. Tak jsem to myslel, já jsem to nemyslel jako interakce jako s lidma, to je jako super, že jo, to je jako vůbec. Motorku mám tady. Jo, jo, u vysílače. Tak pojď, nasedni. Dobře, Tome, dobře, pohoda. A nebo mi se přepne na tu sedmičku za Tomem, ne? To můžem klidně. To Lukáši, přepnem se. Tak, jdem na sedmičku, jo, Tome. Pič. Děkuju, děkuju, Kortele, jo, toho si vážím, to jsem samozřejmě... Jo, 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 dobře. Takže my se teďka trošku musíme poskládat k sobě chat, znáte to. Jo, kluci se chcou podívat ke mně do bejsky, my se tam sejdem, potom půjdeme společně do nějaký akce. Jo, půjdeme vyčistit nějaký zombíky nebo něco, zkus se na mě portnout. Nejde? To je unlucky. Když dáš účko. No. Když dáš účko, klikneš na mě a dáš transfer, nejde to. Leď si, leď si. Čauky králi Miroslave, ahoj, nazdar, nazdar, nazdar. Jo, do bejsky se můžeš portnout, ano. Mrkneme se, co je za dnešní denní misečet. Dáme F-ko, guide, view, commissions. A jo, to je na týden dokonce, aha. Takže já dneska musím ještě chat otevřít dvě weapon crate, nebo si equipnout chesty, jo, nebo equipnout, equip chesty, tak jako bedny s tím, bedny asi s vybavením. A dostat všechno vybavení, dobré, tak to zvládneme, to už mi chybí jenom troška. Jsem to řekl úplně blbě s tou interakcí, doufám, že se nikdo nenaštval, já jsem to vůbec nemyslel jako interakce s chatem, ale s tou platformou, tak. Maria. Hm.
Tak stejně musíš dojít ke mně do té bejsky, tak to je jedno. Jo. Jo, dobře, tak jo. Já se portnu na tebe. Systém. Jo, aha, to je jenom to. Leadership. Tak to nic. Tak to nic. Počkej, jak se stavilo chat? Bčko? Jo, Bčko. Tak, tady se stavilo. Jo, můžu tě pozvat. Tím, máš to tam, Tome. Tak. Jo, vy jste vedle sebe, no. Tak, a ty asi vidíš, Tome, na streamu mojí mapu, že? A tohleto. My jsme potom mohli vyčistit tohle stočet. Brookham, 8 level, to by mohlo být pro vás tak jako akorát. Nezajdem tam po cestě, to je po cestě. Ten Brookham. To nevadí. A mám vás zapnout na stream? Chcete chat slyšet moje kamarády, nebo nechcete? Lukáš moc nechce být na streamu prý, tak nevím chat, no. Nebo můžeš na Discord, Tome, jestli chceš jako jenom ty být slyšet. Je tady honí pes. To zkusím, no. To mě pusť nám. No, oni kluci moc nechcou, oni jsou trošku takový, víš, že by tam mohlo dropnout nějaké slovíčko mimo YouTube, teď jsem se jich právě ptal a oni jsou takový jako opatrní, víš, abych na ně potom moc neřval. Myslíš, že to teritorium můžu nastavit jako pro Hive? Alt. Upgrade territory na level 2. Můžeme ty něco upgradeovat. Current territory size is 18, potom co to levelneš, tak to bude 27. Chceš to? Jasně, dám level up, tak klidně. Já si nemůžu. To asi v betě nejde čet ještě, nebo nemám materiál. A já teda chvilku vyzkoumám ten ještě. Ten social hive. Možná to bude nějaká součástka, no. Možná musíme mít nějaký jakoby vyzkoumaný ve výzkumu chat nějaký plánek, protože oni tady jsou normálně takhle jako ty. Blueprinty, který si člověk pomalu odemírá. Benches, Ascendance, tady si totiž můžete odemykat za levely, jak kdyby čet to. Dá se říct lepší a lepší plánky, co můžete stavět. Territorial Expansion, jo, tady se dá ta expanze. Jo, dívejte, čet, tady budeme moct i ty auta už. Four wheel vehicles. Budeme moct normálně dělat auta a všecko. Vehicle modding. No jistě. Jo, to už mě stojí nějaký goldy, nebo co to je? Nebo to je energie? Used to buy common items and resources. Jo, jasně. Tak to je jenom naštěstí jenom na zakupovat.
Ale tady už budu moc auťáky čet. Dám si rovnou vehicle modding, jasný. Jo. MS. World 3 save. Proč mě to přehodilo na trojku jako? To je asi možný, no. Mě to přehodilo. Tak vydržte chat. Já se portnu zase tady na teleporter. Přehodím se zpátky na to. Přehodím se zpátky na sedmičku. A snad už to pojede. Jak jsem se asi portnul do toho bejzu, tak nás to vrátilo zpátky do trojky. To je ale co hloupě udělaný, no, tady tyhle ty layery. Jako já to chápu, protože ono to jako nemůžeš mít obrovský MMORPG server s milion stavbama a všem možným. Jak kdyby bez toho, aniž bys tam měl takový nějaký networking solution. Change to another world. Sedmička. Tak, a teďka tam pro jistotu radši dojdu za klukama osobně. Aha, no tak v tom případě pojďte vy za mnou. V tom případě pojďte vy za mnou a normálně tady tu základnu jak kdyby vám uděláme. A tím jak ji uděláme, tak vy tady budete mít ten teleporter hnedka nade mnou a portnete se na trojku, chápeš? Jo, tak se sejdeme, já jako jdu směrem k vám, tak vydržte na místě. Ne. Nad tou mojí základnou je prostě teleporter, ale je jakoby v uzavřený military base, kterou si vyčistíme. Stejně ji budete muset udělat kvůli tomu, že tady je boss. A jak ji vyčistíme, tak tady je teleporter. Ne, to nevadí. No tak, a kde se chceš přepnout? Tak... Tam u vás. Zlomil jsem si nohu, to tady jde v týře? A sakra. No. Pojďte, já to potáhám. Já to trošku potáhnu. Vládnem. Nemusíme jít tamhle trošku dál, tady je jakoby vstup. Pojď, Denisy. Denis TV. To je... Pozelený. Jo. Jdeš? No, musíš mít nějakou kapsuli, ne, z tutoriálu, takovou injekci na životy. Takovou tabletou, tu taky máš z tutoriálu, nebo z nějakých míst. Má modrá kapsule. Jinak tady můžete samozřejmě něco těžit, ale teďka to asi není úplně důležitý. Zapneme si Enkem tu, Lucernu. A na začátek doporučuju ty kuše, no, protože prostě si můžeš sbírat náboje. Což je rozhodně pecké. No, ty melečka nebudou špatný. Jo, tady si klidně zabiješ. Byl se ještě nezabiješ stejně, my si jenom vyčistíme tu základnu. Aby jsme došli k tamhle k tomu vysílači modrýmu, jestli ho vidíš náma. Tu ikonku. No, tady si klidně postav ten camp, to je pomocí Cčka myslím, nebo něčeho, ne. Bčka, ano. Ono tě to tady případně respawne. Máš na to materiály dost? Nebo kámen?
A přijde mi, že trošku jsou těžší. Jak je nás tady víc? Možná. A i když ne, asi. Ne nějak zásadně, čet. Stane. Dobrý, není tady team damage. Tak, jdeme dál. Tak tam jako nic moc nepadlo. Tady z nich monster. Jo, to nevím, jak funguje v partě. Já jsem se netrefil. Tak, čet. Tady tyhle ty kuličky, jak tady jsou ty červený, tak ty vyžadujou zničení. Jinak spawnujou další a další mrzáčky, takže musíme s nima operovat. Tak, tohle já už mám splněný. Vzdálenost, OK. Dobrá, dobrá. Takže chat, kdybyste náhodou nevěděli, tak teda vzdálenost záleží na tom, kde dostáváte XPčka. A dropy. Tady tohle zničte, to je spawner. To nemělo být imunní. A ty zombici s 9mm ganama jsou docela vtipný, ne? Jo, střílej. Ale ne tak často. Tady je ten vysílač už. Myslím, že brzo zjistíme, jak se respawnuje kamarád chat. Vidím Lukáše. Tak, chat. U toho, tady si toto aktivuj prvně ten teleportér a potom teda change
Change na třetí svět. Tak. Good. No a teď už bychom měli mít normálně přístup do týmí základny snad. Takže teoreticky vy tam asi portnout nemůžete pořád, ale my už tam jenom se skáčeme s pomocí padáků. Tamhle přes skálu. No a tady potom v této základně, jak je tady ten obrovský laser, tak tady je potom jakoby boss pro tuhletu areu. Ono to funguje stejně jak v New Worldu, že když se otevřeš mapu a máš tuhletu jednomu areu jak kdyby, tak si musíš vlastně vyčistit takový ty zelený kotvičky, ty máš zašedlý ještě, takový ty jako půl podkovy. A když vyčistíš vždycky určitý počet těch podkov, což jako značí v podstatě kempy tady, tak potom se ti otevře vždycky ten boss, který ho porazíš a můžeš si, máš jakoby šanci si ho chytit do toho baťušku a používáš ho jak kdyby jako Pokémona, dá se říct. Ono se to udělá samo. Myslím, že to je no jako random šance, no. Nevím, snad jo. Pořešíme. Tak, jdeme, tady proběhneme asi tady dolů, tímhle směrem. To by mohlo stačit, když to tady proběhneme. Naportíme, nebo se skáčeme dolů, ale možná si můžeme projít ten hangár, ne? Tady něco není. Storage crate a chat. Ramínko jsem našel, to jsem potřeboval v základně. Heleme se. Červená bedna. Submachine gun blueprint chat. Nějaká MP5 nebo co to bylo? Se skinem. Super. Okay, beru. Jo, tady ty taštičky dávají věci hodně. Okay. Myslím tak, nemusí to svítit chat, ale dává to věci, takže na to bacha. Lékárnička? Hele, lékárnička taky. A koš, OK. Koš taky, super. Jo. Tak. No a teďka hlavně šetři dechem, no. Nesmíš to držet celou dobu ten padák, jinak ti dojde energie, jo? Až někdy před koncem, jak kdyby si ho aktivuj spíš. Ne, on přestane ti časem mít energie. Tak. Jsme tady. Můj krásný dům tu, potřebuje to trošku rekonstrukce, jak kdyby. Je to, jak se jak se staví sen? Mně se to úplně se mi to nepodařilo tam nějak napasovat. Víš, já jsem to dělal jakoby na Valheim styl, víš? Kdyby náhodou jsem se vevnitř dělal v ohniště. No. To pak. No. Mám tady detaily, struktury,
To tady je za facilities, můžu to repairnout. To je všecko tady z tohohle toho výběru. V Gčku je val, to je na, jenom na věci. A Hčku je upgradeování toho. A jinak tady nic nevidím, co by tady mohlo být. Co se týče takový manage, dám možná přes friends nějaký invite. Special attention. Můžu ti poslat dárek, tak maximum. Visit external, ne. Social, hive. Nevidím tady nic jako nastavení sdílení domečku. Si ho tady, si ho prostě založ tady o kousek dál někde. Každopádně chat, my se podíváme na to. Co tam šlo ještě vylepčit. My jsme tady měli totiž novou specializaci. A ta specializace, to dostanete každých 5 levelů a máte jakoby nějaký perk, dá se říct. Takže tady máme furnace, že nás stojí o 30% méně oréček a jakoby víc smeltíme. Elektronická recycling, že máme plus 50% metal scrapu a elektronických partů, když rozkládáme jakoby ty věci. Diving gear. Že můžeme mít jakoby víc času potápění. Flamethrower trapa do naší basky. To je docela jako zajímavý tady, co si z toho vybrat. To je všechno důležitý podle mě. To, co byste si vybrali, chat? Máte nějaký nápad? Víc oréček? Víc materiálu z rozkládání elektroniky? Potápění nebo past plamenů. No. No. Build menu, no. A? A? No to to asi nic neudělalo. Facilities. Hive garage? Facility for crafting maintenance modifying. Jo, něco tady bude, ale jenom to najít správně chat. Functional. Nedá se tady někde něco, tyjo? Já se to nějak to? Filtrovat? Asi ty orály jak moc potřeba, víc odetiny, chemoterály. A jako by to mě láká upřímně zrovna nejmín, člověče. Do toho orečka to není jako pomálu. Že tady všude kolem jsou prostě rudy, kde jsem já. A nevadí mi to jakoby dělat deal. Počkej, tak jsi říkal build menu, pak že mám zmáčknout háčko. Já to zkusím, když nebudu na nic mířit. No, ne, to nic nedělá, že? Na doporučení. Víc oran ještě nějaké má. Já jsem říkal, že mě láká nejméně, ne, že si ho nedám. Budeš rád, já vidím, že ještě čupr hru. Čauky, čauky, vítej, vítej. Byl jsem rád, že se ti líbí. Já se ptám na doporučení, ale jako říkám, nejlíbí se mi to, ale když to budete chtít, tak to tam klidně hodím. Jenom vám říkám, jaké jsou propozice, že naše základny je blízko rud. Facilities, no někde tady chat musí být něco jako prý Hive Terminal. Aby jsme si založili ten guildovní baráček. A absolutně nevím, kde to mám najít. Našel jsem Hive Garage.
Jako nevypadá, že by tady něco takového bylo. No. Jo, takhle. Tak jo, Tome, už jsme na to přišli. Jo. Tak jo, takže se to dělá jenom takhle chat, přes nastavení, že jim musíte povolit, že můžou stavět a všechno. Oni to nakonec tady takhle předělali. Oni to nakonec předělali, že už to jde jenom přes ten social. Jo, takže už mu to jede chat, tak už pohoda. V tom případě, ty specializace, teda, vy jste říkali refining, já dám na vás chat, dám na vás, při nejhorším se to restartuje, že jo, chat. Status not yet unlocked, ok. Tady máme ještě nějaký ty zajímavosti, které si můžeme odemykat, aby jsme měli víc právě věcí, jo. Bronze casting už umíme, bronze pickaxes, steel pickaxes, tady tyhle ty věci bychom se jako asi měli naučit pomalu. Forging techniques, klidně. To nevím, Tome. Dáme si detection. Tady se exploziva. Basic gear chat. Asi jo. Si budeš muset svojí baseku, no, si postavit. Sniper rifles chat. Oh, tak to chci chat, jdu tam. Shotguny otevírám. Assault rifle. A už mi nezbydou body, já jsem vůl. Ale nevadí. To vyřešíme. To všechno vyřešíme. Mrkneme, co můžeme už teďka kraftit. Můžeme dělat brokády. Mám tady AKčko, če? Tady AKčko, mám tady nějakého vektora. Dobré, hele, v pohodě. Tak si tam hlavně jako naházejte věci a teďka to neřešte, že jo, ať můžeme dělat něco zajímavějšího, než tady koukat do bejsky celou dobu. No, tak já se tady vydám na takovou malou výpravu do nějaký nemocnice, zatím tady jenom za mnou kousek. Okej, jdeme čet aspoň nějaký resupply tady. Tam by mělo být nějaké exotic fruit. Na sniperku se hodně těším. Hodně těším. A na auto se taky hodně těším. To už můžeme taky craftit, ale to asi bude hodně stát materiálu. Jak se tady odnačetl celý ten barák, pane bože. Jsou. Ale quest chat. Máme tady questiáka. Light questiáka. Člověk by řekl, že ho napere do hlavy a ono se to nezdařilo. Tak. Paul je tady zraněný, tak já tady prvně vyberu všechny věci okolo něj. Co se děje? Děkuji ti bože, čekal jsem na někoho, kdo přijde, prosím pomož mi, nevypadáš moc dobře, co se stalo. Můj partner Kayla a já jsme tady scavengeovali a napadli nás tyhle ty bastardi z kultu. Zvládli jsme se dostat pryč, ale pěkně mě zřídili, no a co tvůj partner?
Šla do blízké nemocnice najít nějaké medicínské potřeby, ale už se nevrátila 2 dny. Bez těch potřeb to nezvládnu. Prosím tě, pomůžeš mi? Říkal si, že to není daleko, co? Udělám, co se dá dělat. Díky, díky. OK, takže Paul nám dal quest, přátelé. Paul nám dal quest, že máme jít do té nemocnice tady, kam jsme stejně chtěli jít. Tady NPCčka v této hře můžou líst přes krabice a vylézat na povrchy, to jsem ani nevěděl. To byl tak nějaký nový update, protože minule, jak jsme streamovali chat, tak to nešlo. Já jsem se schoval vždycky na krabici a sekal jsem, jak ve Skyrimu. Oni to asi updatenuli, že tam byly teďka 3 updaty. Ajajajaj. Tak. Hodně se mně líbí chat, že vy si můžete tady vzít do ruky ranged weapon, jakoby zbraň na dálku, jakoukoliv, a Včkem jednoduchým můžete mlátit, stejně jak třeba v Call of Duty, prostě tou zbraní, co máte na blízko. Takže jako de facto nejste limitovaný, chápete? Což mi přijde cool. Trošku vzdáleně mi ta hra připomíná ten Last of Us. Jakože vím, že to je jako hodně jako vzdáleně, ale trošku jo. Jak to o tom je? Tak. Kdo tady v chatu bude hrát od zítřka No Rest for the Wicked? A už u nás více. Pozor, že ho to má potom. Když se mi nebudu. Až vždycky se můžeš přijít aspoň podívat ke mně. Já tě tady uvítám s otevřenou náručí. Jo, tohle jsem. Co jsi říkal? Takže hledy dovolím ty story, že neskoro se to tam mají já, keď porobíš nebo jo. Tam se dívat? Jasný. Tak se laze do té nemocnice, čas jsem úplně blbej a přešel jsem nějaký to. Nějaký schody. Na to Vintage Story mě taky hodně láká ten chat, to jsem si taky chtěl vyzkoušet, ale zase se mi to nechce hrát. Jako bez kámošů tady, co s nima hraju, že mě to tak jako to. To kluci, nechcete si koupit Vintage Story? Teďka to je pravda, že teďka to bude hromada, no. A tak Manor Lords ti jako nevíde ještě nějakou dobu. To mi moc nezdá, teda jsem viděl, že to je docela v takovém specifickém stavu. Příští týden začíná novou sezónu na WoWku, ten samý týden vychází Manor Lords, takže to fakt vychází příští týden, jo. Jsem koukal, že lidi jako se jim to hodně líbí, ale že to je hodně zabugovaný docela. To asi nebyla ta nemocnice tohle. To je tamhle až asi. Jo, aha, ono to tam je napsaný totiž. My to hráme 3 a paráda. Ten Manor Lords. Nebo co myslíš teďka? Jo, to Vintage Story. Jasný, jasný.
No, jako jak říkám, zahrál bych si to taky, ale nechce se mi to teďka úplně jako kupovat, protože toho bude hodně. A zároveň by to nehráli se mnou kámoši. Na to nemají čas. A ono to je hodně takový jako na dlouhou dobu, bych řekl. Stardust. Jo. Ale jako třeba se k tomu časem dostanem. Já bych teďka stejně chtěl jako obecně, jak se uklidní trošku zase ty nové hry a ty nové releasy, tak bych si stejně chtěl dát nějaký takový jako streamy na pohodu, kde budu dohrávat nějaký singleplayerovky. Možná si dát Fallout 76, Fallout New Vegas, takhle. Potom mě chybí dohrát ten Elden Ring. No, mám toho tam jako hodně, co bych chtěl dělat. A nebudu se nějak to limitovat. Jenom na ty nový release, no. Community Hospital. To je cool, jak tady v té nemocnici jsou fakt jako pacienti a doktoři a sestřičky. A občas takhle odlítají do vesmíru, ale to už je jako věc druhá, jo, ale... Trošku by jako neuškodilo, kdyby ty věci byly highlightované, ty, které jdou sbírat. Si ta hra má nějaký příběh? Jo, má, ale jako my ho úplně teď jako nehrajem. Má příběh, akorát tady kámošem spíš jako blbnem a děláme teďka, jako čekám na ně, až se trošku do XP na můj level. Ale příběh tady je, no. V podstatě jako příběh, no ono tě to prostě vede těma settlementama, ty jim pomáháš a jako vede tě to vždycky po těch jednotlivých regionech, který dokončuješ. Zabíjíš v nich ty bossy. Prostě ta hra je MMORPG, takže jakoby není to úplně o příběhu, že jo? To je... Prostě... Trošku jinak, no. SK, inventář a tam je Cradle. No ale chtěl jsem říct, že to je, kdybys prostě čekal od šachů, že jo, že nevím, v nich bude open world, chápeš? Je to takový to limitovaný. Jestli to bude klasická japonská ženská, okay. Hele, nepřišlo mi, že by tady vývojáři úplně šli tady po těch stereotypech. Au. Já ženská, uklidni se. Musel zabít. Starý dopis. Drahý Paule. Já jsem to chtěl přečíst. Pomohl jsi mi strašně moc. Aha, tak to je docela zabugovaný. Jasně. Prostě jí tady něco v té místnosti to zaseklo a nemůže jít pryč. Pokud někdo najde tenhle ten dopis, přines medkit Paulovi. Dobře.
No jo. A počkej, to je nějaká vzpomínka. O. This is different. Yeah, it's much cleaner. Almost like a normal working hospital. Je to chat normálně vzalo do jiné dimenze. A teď to prostě po mně chce, abych dorušil tu lékárnu tomu Paulovi. A je to jakoby udělaný jako nějaký puzzle, jak vidíte, to je hustý. Našli na ženách. Mě to sežere, co? Co? Je, vidíš věci, co se jí lutnou, a vidíš bedny. Jo, aha, mě tady chat v té nemocnici uvěznila nějaká asi ta entita, nějaký ten divergent nebo něco to vypadá. Aha! Jo, to je hustý chat, ono mě to furt vává do stejné místnosti a trvalo mi jenom 6x projít, než jsem si toho všimnul. Aha! Hello, this is a reminder that the patient in bed 2, ward 19. will be ready for discharge. 19. Scheduled for discharge. Hospital ward. Dates. 19. Tam bylo napsaný, takže to musí být nějaký puzzle chat. This is a reminder that the patient in bed 2, ward 703, will be ready for discharge once their health indicates. Scheduled for discharge. Hospital ward. 12, 23, 19. 11, 23, 19. 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18. 19. Co? Já jsem šel na špatnou stranu asi. 7, OK. Šest? What the f... To je blbej, nebo jo? 7. OK. 8. 9, 10, ano, teď jdeme správně, chat, jdeme správně, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, a 19. Jeli tak? What the fuck? Hej, kamo. Co to je? Jsem úplně blbej, nebo jo? Sedm. Sedm. Šest. Děkuju. Pět. Tři. Tady jdu správně. 1. Ano. 4, já tomu vůbec nerozumím. 20. Hej, rozumí někdo tomu, co mám sakra dělat? No tak logicky se musím dostat na 20, že jo.
Rovno dní zdvihni telefon, tam ti povím měsíc a den. September 15th. Prosil se 3. To je září, ne? Duben, květen, červen, červen, ten září. 9. 15. 9. jo. 15. 9. Počkej. Jo, takže já jsem šel špatně. Teď jdu správně, ne? Teď půjdu... Chci hledělat tak složitý chat. Fuck. Ano, čet. Ano, myslím, že se tam dostáváme. Tak, to je ono, ne? No, 15 a 9. To je ono, ne, čet. Jo. Hello, nurse station. Ah. Is this the patient in bed 2, ward 703? Ty vole. Your test results have returned, and you're now ready to go home. Please wait a moment for your discharge to be approved. Si takhle uděláte vysokou školu a potom vás zastaví telefon a kalendář, no. To tak je někdy. Když jsem tam byl dlouho, já jsem nechápal jakože, co to je, víš co. Já jsem nechápal jakože, jak to funguje vůbec. Já jsem si furt myslel, že vlevo jsou dny, nebo... Že to jako den a měsíc, anebo jako, chápeš, já jsem si myslel, že jako 23 je den a že to číslo je ten měsíc, co se mění, protože to vždycky končilo třeba s tou 12, jakože to nebyly žádný velký čísla, to první číslo, tak jsem si myslel, že to jsou ty měsíce. A nevěděl jsem, že to jsou jakoby dny. Nějak mi to nedošlo. Dobrý, to bylo hrozný ten quest. Ale jako takhle, musím zase říct, že jako když si vezmeš, že to je fakt jako zase MMOčko. Máš tady takovýhle questy, ve kterých jsou různý hádanky a blbosti, tak je to docela jako cool, že vůbec něco takového jako by tady je, víš co. Že s tím dali tu práci a udělali to. To je hodně dobrý. Co tady leží? Jako těchto těch věcí je tady dost. To jako nebyla jediná. A my tady ještě musíme hledat Mystical Crate někde, v té lokaci. A ještě bychom tady měli mít... To je další patro, to asi nic. No tak nějak byli. A tady nějaký patient room. Okay, tak jenom
Zapneme svítilnu, to už trošku. Jako tady to, zrovna tady to vypadá jak fakt v tom Last of Us. Lokačka, takový porostlý, toto. Jo jo, střídá se tady den a noc, no. Ale období nevím, ani nevím, jestli počasí, zatím jsem neviděl, ale já jsem moc dlouho nehrál, takže. Možná budou vědět tady kluci. Marťas nebo Kubroš, vy jste to hodně nahráli, ne, borci? Jestli tam je počasí, jakoby a toto. Tady to se mi taky líbí, ty killshoty, jak kdyby. Je pěkné. Ještě když si vezme, že to bude zdarma ta hra a budou tam jenom skiny, tak jako to je masakr. Jo jo, zdarma a bez mikrotransakcí a bez battle passů, jenom se skinama. Nemáš, počasí se mění, prší a je mlha. OK, super. Takže není sněžení a takhle, ale je prostě... Je prostě pršení a mlha. Jo, teď je zrovna mlha, dívej, Sabrieli, koukej. Měl strach, že jsem spadl v té nemocnice. Tak, pojďte natočet nějakou pořádnou boxandu. Blast to it, frack. OK, to zní docela zajímavě. Rozbitý heliport. Musíme ještě najít dvě weapon crate a budeme to mít dokončený. Vednu, kdeže? Byla někde bedna, jo. V jaké oblasti budeš? Keď budeš v horách, tak tam bude aj sníh. Aha, takže i v oblastech jsou různý počasí, jasný. Biomech, kde byly doposud zavřené, jo. Jo, já jsem koukal, že dneska nějaký nový update, že už by měly být všechny zóny otevřený, že? Nebo něco takového. Tak nemám problém nic koupit. Přesně tak, hele. Jo, ten pták je vlastně jako glider a ty toho ptáka můžeš vyvolávat a máš v něm jak v New Worldu jakoby denní questy. Máš v něm prostě commissions, kde si prostě každý, nebo týdenní, kde si každý týden splníš nějaký questy a ono ti teda XPčka a věci navíc. Takový jakoby free battle pass, dá se říct. Zóny všetky ještě ne. Ne? Já jsem něco otvíral dneska, když jsem to zapínal a psal mi to, že jako enjoy all zones, nebo all zones open, něco takovýho. Ale možná jsem to špatně pochopil. A našel jsem nějaký to, zavařený ovocíčko. Jo, Míro, máš pravdu. To nevím, jak bude řešený, jestli budeš moc na mobilu si zahrát a pak to jako hrát doma na počítači. Jako vím, že to prostě bude pro mobily, to je jasný. Ale jestli to bude mít jako ten, jak se tomu říká, čerování takhle. Nevím. Nedovedu si moc představit to PvPčko v tom sharingu, jak kdyby to prostě... Jo. Jako ty borci na mobilu v těch PvPčkách budou dost prkínku, no, bych řekl. Možná. Limitovaný na hráče z mobilu. Jo, tak jako nenašel jsem vůbec žádnou tu weapon crate, čet.
Pecka, náročně něco zrobit celý víkend. Jako, hele, mě to vůbec nevadí, jenom kvůli tomu, že to nevypadá moc jako, jak to říct slušně. Hele, nevypadá to zpraseně kvůli tomu mobilu. Když si fakt vezmeš některé ty hry, které jako vycházejí zároveň na PC a zároveň na mobil, tak to hodně často vyústí vlastně v to, že ta hra je totálně osekaná. Což tady u tohohle moc nevypadá. U podivu to jede opravdu jako celkem slušně a jsou tam jako prvky, které bych čekal od toho normálně počítačového releaseu. To je super. Spíš se až bojím toho, že když to někdo bude hrát na tom mobilu, tak si nejsem moc jistý, jak se mu to bude jako hrát, protože si myslím, že tady je toho jako hodně a to ovládání není úplně mobilový. Album online musím maximálně obstarat ostrov a blbosti. No jasně, jasně. Že bude to mít podle mě taky, ano, jak říkáš, nějaké prostě limity. Ale zase, jak říkají kluci, hele, ono to není špatný, že? Jseš někde pryč. A najednou máš prostě možnost si to dořešit. Je fajn. Hlavně, ať z toho nedělají nějakou mobilní gacha hru, kde budeš mít prostě blbosti, že? Hele, našli jsme jednu gear crate, takže už jenom jednu. A tím by se nám možná mohlo splnit i ta denní mise. Když najdem tu druhou. Jo, počkat, oni mi kluci říkali, že mám takhle luskat. Někdo mi to tady psal, že mám luskat a ono mi to ukazuje loot. Na mobilu si popravdě dokážu představit odehrát LO Laboratoř. Na PC mě bylo ruce z toho raidu. No tak já zatím ty raidy neznám, takže uvidíme, no. Ale jako věřím, že to na mobilu bude pain. Doufám, že to bude lepší. Taky doufám. Jako já mám trošku strach z jedné věci a to je z toho, že mi přijde, že moc lidí o to nemá zájem, aspoň teda u nás v Česku, ale jako obecně jsem neviděl nějaký extrémně jako velký streamery, že by to nějak extra streamovali. Pár z nich, jo. Ale nepřijde mi, že by to mělo jako pozornost. Možná je to kvůli tomu, že teďka prostě vychází Manor Lords a Frostpunk 2 a všichni řeší vlastně ty jakoby větší hry, když to řeknu blbě. Zároveň je to vlastně od NetEase, což je pro hodně lidí automatická stopka, že jo? Protože prostě NetEase stál za takovýma těma nejvíc jako monetizovanýma hrama, který tam byly. Takže, nebo jako MMORPGčkama tak. Nevím, jestli je to někdo z vás chat, kde mi posílá invite, ale random lidi jako z chatu jo, ale nevím kdo to je, takže to nebudu přijít. Ne, No Rest for the Wicked vychází zítra, je to RPG hra, která prostě bude něco jak Diablo, ale kombinuje prvky Dark Souls. Zatím to bude singleplayerovka, early access, první kapitola, testování prostě. A do budoucna to bude být normálně multiplayer, v kooperaci spíš, jakoby pro typuju až 4 hráče. S tím, že to bude mít i PvP arény ve stylu Elden Ringu, kde si budeš moc jako rozdávat bitky podle svého buildu. No, ale jako ten Dark Souls combat bude asi jako dost specifický a ne úplně pro každýho, na to upozorňuji radši, že jste o tom věděli, no. Chat, já nevím vůbec, kde je ta poslední bedna. Absolutně netuším. Ani jako nevím, na jakou vzdálenost umíte luskání odhalit tu bednu.
A tady něco svítí. Aha. Takže takhle to funguje, už víme, jak to funguje. Takže když zmáčknu kvěčko, tak se mi to takhle zčervená čet. Ale tohle je zrovna storage crate a já potřebuji gear anebo weapon crate. A tady chat, vidíte to? Tady nahoře to je asi. To našel, už jsem to našel. Ještě hrál si B-Rising. Jo, hrál jsem ho chvilku. Upřímně moc dlouho jsme to nehráli, protože jsem to hrál taky, tuším, myslím sám, nebo tak. Plánuju si to zahrát, až vyjde do 1.0. Tady právě se Sabrelem, co je na chatu, tak na volání, tak to asi potom vyzkoušíme. Znova. A to je taky až někdy třeba v květnu, nebo tak ne. 8. května, no, tak si myslím, že pak někdy bude čas na to. To bylo tohle chat, to byla ta medkita asi. Nikde nemám tu petnu. Já chci dokončit tu oblast celou. Teď mám bonusové věci a všechno. Hej, paní. Chci, že se hodně často respawnou ty monstra, což je jako fajn. A už to vidím, tady je něco. Asi. Ale jak se tam dostat, chat? Jo, to je weapon crate, ano. Jak se sem dostanu, chat? Vidíte někde nějaký díru ve stropě? Ne. Díra ve stropě tam není 100%, takže zvenku se tam musíme dostat. Asi. Asi zvenku. To znamená, musíme vylézt podle mě nahoru. Ano. Oh hell. Jo jo, tudy. Hm? To musí mít na ten balkónek. Ježiš, ty seš jitrnice. Ale už vím kudy. Poudače. Tyhle. Najde se někdo na V-Rising. Ale zkus na našem Discordu, tam jako si myslím, že... Jo. Tak to... Jo. Dobre, chat, tak to máme všecko. Primary scavenging, task completed. Dokončili jsme našeho ptáka. Dokončili jsme... Commissions týdenní, takže máme hotovo a můžeme si claimnout kontroler, což absolutně nevím, co je zatím. A XPčka a tak dále. To je pecka určitě. Hotovo. Week 2 je zatím zamčenej, takže nemůžu. Ale odevírá se za chvilku, koukám. Kdy nebo kdy? Co jo?
Se zítra asi budu mít úplně jiný plány. Ale... Dobré, takže to bychom měli. Já teda půjdu asi do basky teďka, rozeberu tam bordel a potom mrkneme ještě na tu misi, tam co máme tu zlatou. Quest. Tak. No a co potřebujeme, chat? My potřebujeme naházet tady věci do bordelus. Select all this. Máš lepší loot z dungeonu a bossu. To se hodí. Dali jsme nějaký ty. Co je tady ta růžová měna? Starchrom. Season shop. Už je tady season shop nebo ještě není? Jo, už mám 9 nějakých těch. Rikulosáků. Haha, snipers, borci, máme snipers. A kde ten season shop najdu, prosím tě? Jsem chtěl zakoupit nějaké ty věcičky, jestli to tam jde. Chat, můžeme sniperku tier 2. Bronze ing, modrý plasty. Si mám všechno. Na tier 1 mám všecko, na tier 2 mi chybí bronz. A bronz se vyrábí ze metal scrapů. Bronz ingot. Tin ore, copper ore a charcoal. Takže potřebuju tin ore, chat. A copper ore najít někde ve světě. Dobré, to není problém. Podíváme se ještě do našeho baglu, jak jsme na tom. 44 kilo u sebe, což taky není problém. To je ta bedna, tak věcičky. Starchrom byl v předchozích betě na gambling. Gamba. Dobrý, trošku jsem uvolnil baťoušku, i když je fakt, je fajn, že tady v té hře to jako neváží moc. Všechny ty věci jsou takový jako příjemně balancované. Jde. Pojedu radši po silnici. Jídlo ještě mám, to je v klidu. To... Aha. Vezmu si motorku. A jedeme, chat. Jedeme na quest, po cestě budu sbírat veškerý tin ore a veškerý copper ore, ale ne tamhle, ten je moc daleko. Ale pak se pro něj vrátím. A tady pojedeme přes takovou tu, přes takovou farmičku. No mě taky v mý základě nešla postavit ta střecha, nevím proč. Proto jsem ji tam otočil tak divně. Tak hele, ber to pozitivně. Ber to jako, že to je vchod, víš? Já si odskočím chat, jsem tu hned.
Bolí mě hlava. Velmi moc. Tome, ty máš puštění rádio v té bejsce, nebo co? Tak to mám já rádio asi na té motorce. Hele, orečko, čet. To vypadá, že jde po mně. Jde po mně, nebo nejde? Dobrý, pohoda, čet. Vydáš escape napravo, tě fazy, naše tam jsou, season goes. Když si dáte escape, kluci, tak napravo máte takový velký banner nahoře a tam jsou, dokonce na serveru jsou jakoby nějaký takový postupně eventy, tady píšou kluci. A postupně se asi budou otvírat další a další jako hrozby a tak. A pak tam máte i season goals, tam máte nějaké jako sezónní věci, co si můžete postupně otevírat. Nějaký, jo, tak jsem si dokonce něco claimoval, si pamatuju. A z každý té sezóny si můžete jak kdyby plnit nějaký achievementy, za který potom máte víc bodů. Různý věci, co můžete plnit. Což je super, protože tady toho je fakt mraky. A máte tam i season shop. Když se otevřete ty season goals. Cool. Už mám body na první skin. Hej, to je jako hustý, že ty těma challengema, co děláte v té season, tak si můžete otevírat body, za který si normálně můžete nakupovat věci z, jakoby za ty in-game body. Tak já jsem si nesl žádný pití. Za chvilku půjdu zas, ale to nevadí. Máte přímo jako, kdy bude jaká fáze otevřená, tak to je super, no, díky Marťas, díky. Jako tady ta hra by fakt mohla být jako mega, mega super, pokud to chytne lidi, no. Zatím mám strach jenom z toho, že to nebude mít dost lidí. On třeba na Twitchi a tak to ani moc jako lidí nestreamuje, ne? Tam koukal. Prostě fakt jako by... Je to nějaký zvláštní. Tam má ještě jedno orečko. Co to tady je, chat? To je obrovský nějaký strom. Auto je nějaký vznášející se kolo. Post tam je. Aha. To si označíme na mapě, jestli to půjde nějak permanentněji a můžeme tady zajít potom bose s klukama. Play spin. Dá 2000 lidí jenom. To je dost blbý, jako ty jo. To mi to fakt přijde dobrý, jakože. Co o to myslíte, kluci, co hrajete, nebo vy lidi na streamu? No, no. Moc lidí o tom asi neví, no.
Jo, mám klíče na open betu, ale bohužel zatím fungovaly 4 z 15 a ostatním lidem, kterým jsem dal klíče, tak píšou, že jim to nejde, protože ty klíče jsou prej použitý. Takže já jsem napsal těm lidem na tom OneZhuman, ať mi pošlou nový, že jim to nefunguje, protože oni to tam přímo píšou na Discordu, že s tím mají problém. Asi mají nějaký zastaralý ty klíče nebo něco. Ale ještě mi neodepsali zpátky, takže doufám, že mi napíšou třeba do 2 dnů. A potom bych takhle lidem, co měli zájem, co mi psali, bych poslal. Zatím tam mám klíčů dost, ale... Jo, já ti pak odložím. Tady je toho kopru jak svině, chat, ale aby tady byl nějaký ten tin, to ne. Kde je ten tin, chat? Nebývá u vody stejně jak ve Valheimu nebo něco? Jo. A tak tady ta sekera je kdyby to na sekání stromů, takže to asi nebere jako braň. Kruzelky, tak zkusím. Mě potom napiš na Discordu, jestli chceš Bartiku, ale říkám, doufám, že to dopadne, víš, ještě zatím nemám potvrzeno. Jo, začínáš zkuší, to je tvoje primární zbraň a za mě jako i nejlepší, protože ono si z ní můžeš brát z mrtvol zpátky náboje. Což jako do startu nemusíš furt chodit do basky a kvůli každému zbraní toto. A zároveň ona má hodně velký damage. Jo, náboje kraftíš do každý zbraně zvlášť. What? To já jsem střelil tady srnku. Ona se úplně rozprcla a pak jenom se nějak zasekla a objevila se na zemi. Teď půjdeš vyjet do vnitro zemí, okej. Tak snad se tam dostaneme postupně, no. Teď jsem nabral hromadu kopru na celý týden, to už nebudu muset udělat. Jasně, Bartiku, díky. No. Nevím vůbec. Jako tu sniperku vyrobit můžu, ale jestli mám druhý plast, no. To asi ještě taky nemám. To je tady chat. Securement Silo Sigma. To tady je nějaký jako, co to je chat tohle? To je nějaký raid nebo dungeon? Tady to asi je, tady je asi dungeon normálně, hoši. To vypadá. Haló, je někdo doma? To je dungeon. To je super, hej. To je pecka, no, tady jsou i dungeony a tohle, to je masakr jako. Cože? Jo, můžu ti tady raidnout baseku monstra, hráči asi taky, když jí máš podle mě v PvP zóně, ale to já asi nemám tak. Jako hrajeme na PvP serveru, ale řekl bych, že i tak tady jsme v nějaký začátečnický lokaci naštěstí. Jsou tam dva bossové, v tom dungeonu? Okay. Kluci, nechcete jít do dungeonu? Jo, vydržím 5 minut. Je to pro 12. level, ale tak to bychom mohli zvládnout. Čau Kimiro. Měj se, děkuju, že jsi přišel. Zítra, budu se těšit. Ahoj. Aha, já můžu,
já když je hodím na zem ty monstra, tak je můžu dorazit, to je cool. Nevím přesně, k tomu jsem se ještě nedostal. Jako máš tady perky, co si můžeš jako vylepšovat a co ne. Jako zatím jsem si mohl vylepšovat jenom takový obecný, jako kolik toho unesu a takový věci. Možná do budoucna tam je nějaká jako profilace do nějakých jako rolí, ale zatím jsem nic takového neviděl. Já už se nedávám na ránu, čet. Myslím, že jsem dokonce četl, že v téhle hře jsou věci i typu, jakože když střílíš hlasitou zbraní, tak na sebe upozorníš víc monster a takový. Jakože těch detailů, co tady je, je fakt jako masakr na MMOčku. Jsem se trošku netrefil, takovou půl metru. Jo, já tady dodělám jenom... Tome, jak seš na tom, můžeš taky? Ne? Tom se nám ztratil, že? Tak já tady jen dojdu úkolů, který jsem a... Joky, Marko, si... Tak už jsem si s tobou zahrát, vypadá to moc fresh. Jezi. Nic neslibuju, Markosi, ale možná budu mít klíče, teoreticky, na tuhletu hru. Že můžeš zkusit se přidat na Discord a napsat mi, ale ještě to nějaký problém s tím. Musíš dojít tady ke mně, Lukáši, tady je ten dungeon vedle mě kousek. No. Tome, jdeš s náma do dungeonu? Vědomo vycházet, dal bych si to zatím sosnu Fallout 76. Tohle má vycházet ve třetím kvartálu 24, sorry. Takže jako mělo by to být třeba v srpen, v září. Jasně, Filipe, koukal, mám na to celý review, kde si můžeš podívat u mě na kanále. 30-minutový rozbor toho, jak se mi to líbilo. A strašně to miluju, jako. Mám plán, že si to pustím znova. Je to výborná hra. Teda hra. Výborný seriál. Jo. Ježiš, on to zase vzpomínková mise. Vzpomínkovou misi ne, če tam zase bude nějaký počítání, já budu vypadat jak idiot. Explore Rift Space, trace the origin of the Great One. Podle mě je to nějaký event totiž. Ale to je hodně hustý, jak mě to tady dalo do takového prostě rozbořeného světa. To vypadá moc dobře. Tohle vypadá trošku jak ten Remnant. To jsou 20. levely, čet. To je naváděný. Ne, Remnanta jsem nehrál, to mě moc nebavilo. Tak počkejte, chat. Hodíme si pětku, dáme si čtyřku. To ten Valheim, kdy bude rozšíření. Hele, krů, nevím upřímně, teď to moc nesleduju, kdy bude rozšíření. Vím, že mají být nějaký ty Ashlandy, chtěl bych potom udělat server samozřejmě, jako vždy. Chtěl bych udělat eventový server tentokrát, vždycky třeba pro 50-100 lidí, jak dělají youtubeři třeba simulace civilizace, tak něco takového. Pár modama. Dělám tu misi. Za chvilku budu venku.
drž. To nějak laguje tady v té misi. A, takže pak bych jako chtěl dělat tohle. Natáčet to, udělat z toho zajímavý obsah. Ale zatím jsem o tom nic neslyšel. Pak teď jsem se málem dvakrát propadl dolů, no. Super. Jo, jako má to kombinace New Worldu, má to kombinace Divisionu, má to kombinace PUBG, všeho možného. Remnantu. Jo, ale nevím, jestli do ten dungeon nebudeme potřebovat jako víc nábojů třeba. Já mám tak 100 a teďka jich tady ještě hodně vyplácám v tom dungeonu, kde jsem. Maria, ty logy tady jsou nějaký velký. Wow, tak to jsem dodžil ani nevím jak čet. Na poslední chvíli. Proč mi překopení na... Jo, už ho vidím, no. Už vidím ten boss bar, jako. Tak to je super tady. Oh, shoot. Pro mě ta hra neexistuje, takže Division 1, ne? Aspoň 4K nábojů, nevíc. Jako do toho dungeonu, Marťas, 4000 nábojů. Tak to mám málo, ne, Lukáši, bych typoval. Tak to byl asi dlouhý ten dungeon, že jo? Jsem trošku nepočítal s tím, že tady byl boss chat. Otoč se na mě, babuško. Aha, tak to se nedožnul ani trošku. Já bych potřeboval vidět tu paní na tom hřbetu. Ojojojoj, 819 docela zabolelo, co? Dobrej boss jako, teď jsem jí teda dal nějaký brutální knockdown, ale... Vem si tu... Přílej! Ne! Kam to jdeš? Ne! Jaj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 
Dobrý už. Já jsem umřel, protože jsem regulárně propadl to z konce mapy. Už mám teďka méně damage. Kalužině, Vizaru. Bagnul jsem ho bot. Strabot. Bagnul jsem ho chat. Toto melu. Můžem to zkusit. Na tuž ho zabiju toho bose. Jsem nevěděl, že tady bude boss. Jedině je revolver. Já hraju s Deaglem, no. Revolver ještě nemám, ale... Jako líbí se mi pistolky taky.
Čím menší damage dáváš, aha. Lehni. Pojď Arnošte, pojď. Jak jsi mi předtím dal ten knockdown chat, že lehla? Lehni zás. Uj. Na tyhle ty, zatím šutrem vůbec nevidím, co ta na mě posílá. Prej to není boss, to je jenom vzpomínka na bossa, ten ještě bude, aha, tak to je super. Zbylo mi 10 nábojů. To je pecka. Kam dál? Tudy jsme měli jít, že? Ne, ono mi to samoprtne. V podstatě tutoriál na bossy v Dremactu, jo, jasně, jasně. A tak hele, tak XPčky padly, nějaký věci taky, akorát teda si budu muset jít udělat nějaký náboje, jestli chci mít ještě do toho dungeonu. Na jak dlouho je ten dungeon vůbec, Kubroš? Jestli to jako je nějak extra dlouho, tak to zas... Abych tady ne to, takže napřítě z práce za chvíli a... No, jasně no. Patnáct, dvacet minut, tak to není tak hrozný. Ale jestli potřebujeme 4000 nábojů, tak to bych se měl jako vrátit a vyřešit to. Každopádně já teda zajdu ještě tady k týhletý... Týhletý teleportační věži. Tu teleportační věž si odevřu. Jo, jo, teď to je jasný. Jsi na kempa nebo na ty teleportační věže, na ty, co mají vždycky ten, tu ikonku toho signálu. A ta hlava dneska bere chat. Hrozný, nechápu co se... Uklidnil zase. Ty k tomu sednu trošku jinak čet tady. Čekajte.
těch šípů moc nevyrobím, jako. Chápu, chápu. Ne? Můj ubohý krumpáč. Všechno se mi stane pod rukama, čo je. Copper pickaxe uděláme. Když budeš mít zbíječku, to bude asi jiná show, no. To asi bude super. Já jsem si to nevzal z toho. No, to je tempo už. Čekáme pár šutrů, uděláme pár šípů a uvidíme. Ten kámoš teďka šel pryč, ale když přijde do těch 45, tak bych to ještě probnul ten dungeon, ale když nepřijde, tak bych se to nechal na indičet. Zase tady potom nemusím... Žena, ať nemusí čekat na mě, tak... Tady? Tak to probne ten dungeon? Píšou tady v chatu, ale že potřebuješ fakt hodně těch nábojů, no, tak nevím. Tome, jdeš taky s náma, zkusíme to. Tak to, vem tady na blízko, zkusíme to, uvidíme, co to je. Když to nedáme, tak to nedáme, nevadí.
Já tak budu mít sebou asi hodně nábojů. Brutální archeolog, přesně tak. A já tady sbírám kameny a klády na to, na šípy. Ale... Už jdu. Hodím to do bejsky, vyrobíme ještě 100 šípů pro jistotu, a těch máme aspoň těch 300-400. A zkusíme ten dungeon. Kluk s kamením, přesně. To bych nikdy nechtěl být, ale chápu. Vyrobíme 100. Je to nepřeháním. Ať máme něco do toho. S tebou, jak kdyby. Tak, skrepneme blbosti, chat. Vysanal gajíp. Co tam dáme? Acid. Nepotřebujeme sebou skoro nic, bych řekl. Tak. To. Nějaké jídlička. Oni se tady možná ty jídla i kazají, ne? Čet, nekazí se tady i ty jídla. No, bez tak jo, že jo. Durability, no to víš, že jo. Já jsem si to říkal, že jich mám nějak málo v tom inventáři, kámoško. To mě teda... Consumption of the food, no jasně, to bych to jako chápu. Jo, takhle, já to musím upléct. Jsem mít trnice. Jo, tady mám nějaký dárky, jo. Open to obtain Energy Link 2000, Adrenaline Shot a Bacon Burger. Oh, burger. To mám rád. Je to fresh, mám to rád. Big burger. Stardust, energy, jasně, všechno beru, baby. Jo, tohle. Vlastní jídlo nevyhazuj. Dobře, nevyhazuju. Dám si ho na kompost, asi. Do komposteru, jasný. Nevím. Hele. Jsem tak nějak skoro ready. Mám u sebe 386 šípů, to musí stačit, ne? Mám ještě vyrobit nějaký to, pistole, do pistole. Šestset nábojů do pistole musí stačit. Ano. Okay. Tak počkáme, až se vyrobí ty náboje a půjdem. Já to mám port. A ještě si možná vezmu tady toho základního devianta chat, protože tenhle ten novej. Ale když já se ho nechám, kluci ho nemají, tak budu mít štít aspoň. Vy máte jenom ty laže zatím chat, teda kluci. Jo, dobrý, tak jo. Tak já si vezmu sliza, já už mám takovou schopnost, že můžu dělat jakoby bariéru, za kterou se můžeme schovávat. Třeba u bose si myslím, že to bude dobré. Ale nevím. Díme. Je to fresh battle rat. Big burger. A už má dokonce i granát. Objevil si kalibr na zbraních a gearu. Jako jak to myslíš kalibr? Jakože to jak, že si můžeš jakoby měnit lepší úroveň toho gearu nebo tak? Kalibraci. Pod mody? Mody jako na zbraně na gíru?
Jako vím, že tady je něco jako módy a že to, že se tam můžu dávat jako do toho. A kde se to kalibruje? Gear workbench, jo. Calibration, aha, to jsem ještě neobjevil teda, to je zajímavý. Jo, tady si můžeš takhle vylepšovat zbraně za ingoty. Dobrý, dobrý. Věděl, a když si nemůžu tady lepší kuši? Tier 2, no mohl bych už tier 2 kuši, tak já si ještě tady posekám nějaký strom. A pak si třeba trošku zkalibrujeme tu kušku. Budem zabiják vesnický. Asi jo, asi tady bude něco jako lednička. Už jsem myslím něco takového odevíral. Ve stole vytuň. Vytu kuš. No jakože prvně si postavím tu tier 2, ne? A pak si jí teprve vytuním, ne? Pak si jí teprve skalibruju, ne? A půjdu správně. Nebo ne? Jsem úplně mimo? Jako vždy? Ano, ano, jo. Tady, já jsem se ještě tady odpovídal na komentář na YouTube. Tak, required level. Crafted tier 2. Pr. Mám tu tier 2, jo. Takže když dám teďka gear. Jo. Tady mám tier 2. A teďka... Calibration. Tier 2, ano. Já se potřebuji bronze ingot. Aha. To si nevykalibruju, protože nevím, jak se bronze ingot ještě dělá. Nebo protože nemám ten tin. Ale to je jedno, to je jako... Teďka stejně nebudem řešit. My jdeme do toho dungeon dočet. Jdeme, kluci. Prdíme na to. Si náboje a jdem. A jak si můžu snižovat tu sanitu v posteli, že jste vlastně říkali? Bčko. Furniture. Beds. Potřebuju how to get unlock in the memetic screen. Cradle. Memetic. Crafting. Managing. Basic furniture. Jo. Bčko. Furniture. Beds. Postel. Dojď i mody, jasný. Tak prvně si trošku vyspím. Tím sníží ta sanita. Jo, tak to je super, tak to funguje dobře. Já jsem se už skoro bál, že si budu muset dělat nějaký kapsle furt. Season goal jsem dokonce splnil. A ještě si u toho můžu takhle procházet, co vlastně mám hotový, což je taky dobrý. Tak, a pak přehodíme ty mody. Jo, to můžu rovnou vlastně, že? A moc. Jo. Opačně, gear.
Tak a teďka crossbow moc, crit damage boost. Tak tam dám tohle, že jo. Tak. Jo, jo. Můžeme na zbraně dávat dokonce skiny a stickers. Cool. Si můžeš aj customizovat tu zbraně. To je dobrý. Tak, já jsem ready, já tam už portím. Je to fresh, má to rád. I potom hned rád. Burger. Tak, kde byl ten dungeon chat? To bylo někde... Tady. Securement Silo Sigma. Oh, našel jsem tin! Jo, budeme mít bronz. A dostal jsem nějaký achievement. Diggy boy. Yes. Doslova jsem se k tomu týnu musel teleportovat, abych ho našel, ale už jsem ho našel. To je další. A pak si jedu z tohohle kopce na motorce, chat. To bude, konečně ta motorka pojede víc jak 60 za hodinu. Amazing. Amazing story. No, tak jdem. Tak, dávám si motorku. Počkej, si jedu to vůbec tady s tou motorkou, to je trošku crazy, ne? To je plán trošku... Ale to dám chat. Ježiš. Jak ty orečka rozbím. Pohoda. Nevadí. Rozbil jsem si prňák, ale pokračuju dál po svých. Jo, jo, on se nabíjí postupně, no. Jakoby automaticky, jak ho máš v té ledničce doma, nebo co to je za blbost, tak tam ten Deviant si jako dobíjí tu sílu. Jak jsem před tím dungeonem v podstatě. Tak, dáme si tin orečko, chat. Kluci teprve dochází, jo. Jo. No v tom malinkém to na to asi na to asi nejde proti, teda na velký nos. Joky Harvey, ahoj. Ale to jsme docela přivedlo k dobrým nápadu, že možná bychom se tady měli všichni udělat kemp, ať se respawnem, když tak tady, že? Na tom zváhou chat. 44 kilo. Ale já si tady pro jistotu vezmu ten jeden strom. Jo, já taky, já tady jenom kácím stromy. Jdu si tady Bčkem postavit ten kemp. Jak se to s... Čím? Jo, to... Okay. Dobrý, created, super, mám to hotový. A běžím ke dveřím.
ten dungeon je až tady u mě, Lukáši. Ne? Tady je přímo u mě taková Securement Silo Sigma, nebo co? Jinak už to jsou dobré pečené houby, nejsou moc náročné na výrobu. Ok, ok, díky, díky, mrknu na to. A Harvard, čau, už jsem tě možná zdravil, ale to nevadí. Čau. Jauký Jenisy. Jede to PvP? Jedeme PvP, no, jedeme PvP server. Ale zatím jsme v té základní zóně, takže předpokládám, že tady asi ještě moc PvP není, jakoby. Nic jsme nepotkali, žádný hráče, co by nás chtěli zabít nebo něco. V té první zóně. A já mám novou specializaci, ne, chat, v mametiku. No, to víš, jo. Máme novou specku, chat. Moonlight Mining. Pickaxe, podle yield when mining copper ore, tady no, jasně, prostě líp sekáme. A tady co, jump booster. Used to be able to jump, jako double jump, takže prostě nějaký recept na nějaký elixír nebo něco, co nám dá double jumpování na 30 vteřin. Tady Garden Glass. 12% šance. Jakoby, že dostaneš dvojitý množství semínek. A tady facility, základní obrana sandbagů, fortifikací a high fortifikací, dostane battle hardened effect, mají plus 100% durability, když tvoje teritorium vlastně jako exitne combat, tak se ti to recoverne. Teď nepotřebuji. Tak jdem. Detail. Počkej, co tady máme? To je nějaká vlajka. To by snad mělo vzít všechny, doufám. Vezme nás to všechny. Tak enter. Máte countdown? Jo, dejte ready. Dej Y, dej ready. Jsem klíčem, jsem s klíčem, jo takhle, jsem Maro, nemám co dělat. Hele Jirko, teďka bohužel všechny klíče, co mám, tak nejsou už funkční. Čekám na opravu od vývojáře. Vývojář mi poslal 11 klíčů, který nefungují, takže čekám, až mi je vymění. Má tam serveru klan? Jo, máme. Jmenuje se Glorian. Ne, Gloria, tak. Jak se to pívečko píje, je. Ale když budu mít Jirko ještě nějaký klíče, tak se přijde k nám na Discord, napiš mi a třeba ti pošlu, ale teďka nemám, no. Bohužel. Každopádně děkuju za follow, Jirko. Vámu, tady se jich nějak... Jo, to jsou tady tyhle ty drony, co se to sami ukončujou. A to... Vždycky chci čupnout a místo toho udělám kotrmelec, to je sranda. Nějaký boss tamhle chat, co to je? Jo, brněs. Access available. Možná už nás to pustí dál. Rosetta 3 access card. Dobře. Tady nahoru se asi dá dostat pozdějiš. Nebo možná z druhé strany. Jo, já taky. Tome, žiješ někde? Jo.
Tak, všechno pořádně vylutičet. Všechny taštičky na stole. Medkit tady je. Proč bedna? No, tam zpátky, když jsme šli, tam byly nějaký schody nahoru, ale tam se můžeme případně vrátit. Tady je nějaký vchod. Jo, ale tady je nějaký vchod, když tak nějakou klimatizací nebo co to je. Dá se kuřidat k nám do klanu, jasně, že dá. Klidně si pošlete jako pak request, ale já teďka budu hrát... to, No Rest for the Wicked od zítřka, takže vám když tak přehodím lídra tady na Vestra. Když tak, když on bude online, tak vás třeba přidá, nebo... Nějaká zbraň? Běžím. Kde? Jo, tady, weapon crate, ok. Já asi hraju denně. Hele, jako jo, jsme na serveru Star Strike C, je to PvP server. Denně asi bychom klidně hráli, ale já říkám, já tím, že dělám hodně YouTube videa a budu mít teďka No Rest for the Wicked a obecně jsem založený spíš na ty RPG, tak nemám tolik času hrát. Ale tady jako kluci hrajou si myslím často. Zatím jsme tři, plus možná tady nějaký lidi z chatu, co se přidají. Kdo, jako kdokoliv, kdo chce, jak se může přidat samozřejmě. Můžeme udělat velký server. Hlavně až tahle ta hra vyjde, tak bych udělal velký server, pokud to neumře. Teda server, klan, tak. To kecám, klan. Tady ne, tady dolů asi. Doleva. Acha, jsou tady hnedka před vchodem borci. Máme čet. Trošku pozdě. Granát. Ajajaj, toho jsem si šel pozdě čet. Už nějaký boss normálně. Jo, on není ani moc daleko, on je hnedka vedle mě. Je tady boss, je tady boss. Vyskočili jste bosse? Jo, my se ještě vrátíme, když tak... A
Ajajajaj, záda. Myslím, že ty drony ho možná healujou nebo něco, to vypadá, že lítají k němu. Victory. Pohoda. Taky jsem z něj nic neměl. Tam ještě jsme prý přeskočili bossa, tam odkud jsme přišli z té místnosti. Ale v chatu. Takže přijet pokládám. Je tady píše borec v chatu, že vzadu je loot a to je tady ta hovadina podle mě. Treasure chest. No, tak se vrátíme. No jo. Ty tam vzadu otevři tu fialovou hodinu. Tady se pak ještě taky půjde někam dát jít, to vypadá. Jo. Tady... Počkej, ještě tam někde... Tam, kde jsme byli, tak tam je ještě žebřík. Prej. No, jsi úžasný. Podrandí? Yes, ale už je o chvíli. Za chvilku přijde žena. Takže budu muset... Jít za ní, protože je nemocná. Ale Gear Crate, jak jste vyšli z té vzduchotechniky, tam se vraťte. Aha, tak mám ještě něco dalšího. Prej tam, jak jsme vyšli z té vzduchotechniky, někde něco je. Tohle. Tady něco je to má. Tady nějaká vzpomínková místnost. Welcome. No ale to je super, jako tyhle ty dungeon nápadití jsou velice cool. Velice v pořádku by. Aha. Let's go, to je možná na nějaký, možná na čas nebo něco. Ale mi to nevrací náboje. Teď těch šmejdů. Zatrefil teďka. Zkuste kliknout. Klikovat neodcházejte z kruhu. Zkuste kliknout neodcházejte z kruhu. Jo takhle, tady nahoře je nějaká battle arena. Tady. Tohle máme udělat. Tady. Tady toto.
Já myslím, že oni nás budou chtít odpálit z toho kruhu. Aha, já jsem taky mrtvej. Já jsem ani neviděl, co mě zabilo. Byl nějaký zpomalený. Mi přijde. Jo, nad náma jsou brouci totiž. Cože? Já jsem neleftnul. What? Mě to má asi vykoplo nebo něco. You left the team, mě to napsalo. Tak, nevadí. Tak, hele chat. Aspoň nebudu muset vysvětlovat ženě, proč hraju. Ještě. Vypršel time limit. To je na čas ještě k tomu. Aha. A to tě vykopne z celého dungeonu, jo. Tak to jsem netušil. No jo, no. No jo, no. Nevadí, hele. Nevadí, nevadí. Tak aspoň budeme moudřejší příště a budeme vědět. A vezmeme si třeba lepší zbraně a tak. Teď jsme to zkoušeli, stejně kluci nemají level ještě ani pořádně. A nicméně se mi to líbí, hodně se mi to líbí. Dneska jsme našli zase nový aspekt této hry. Potvrdili jsme si, že tady jsou i dungeony. Že tady jsou bossové, eventy a všechno. Takže to jsem mega rád. Zase jsme trošku pokraftili, pograndili, polepšili. Udělali jsme nějaký achievementy. Moc se těším, až si dáme zas, ale upřímně zítra jdeme na ten Nobres for the Wicked. Takže tady k té hře se dostanu pravděpodobně příští týden, jo? Čau, čau, mějte se kluci, ahoj, ahoj. No. Takže bych to tak viděl, že teda příští týden bychom si někdy hodili. A do té doby si můžete dát odběr. Nahoďte like na tenhle stream, pokud se vám líbil. A uvidíme se. Jasně, jasně. Tak jo, čau, čet.